Dámy a pánové, dnešní hostem na Standašově Jiří Dolejš, poslanec KSČM. Vítám vás ještě jednou. Tak ještě jednou, když to bylo ty tak vymazlé. <laughs> za mě taky. Můžu vám říkat uh, soudruhu pane Dolejši? Soudruhu, vlastně soudruhu pane, uh, soudruhu no. to je Soudruhu To jak v Černých baronech, ne? Gaspadín, Tavářič. <laughs> no. ne, ne, tak říkejte mi, jak potřebujete. Já se na soudruhu samozřejmě slyším, protože to bylo poctivé oslovení starých odborářů od 19. století, že to dostalo ten negativní šmrnc, tu negativní konotace minulým režimem, když se soudruhovalo povinně, no, tak za toto to slovo nemůže. Já jsem byl na vašem sjezdu v roce 2017 na Den práce, vlastně 1. Mm -hmm. května, a tam se oslovuje to soudruzi. Co, co jo, jako pravdou je, že to patří k určitým stranickým rituálům, ale já si myslím, že fakt v tom slově ten problém není. Já osobně teda rituály rád nemám, ale když mi někdo řekne soudruhu a sám ho považuji za dobrého soudruha, což je v podstatě dobrý přítel. Uh, spolupracovník, spolubojovník by se dokonce dalo říct, uh, tak mi to nečiní vůbec žádný problém a netrhne mi to v puse. A když, jo, když máte třeba nějakou schůzku jako ve straně hmm. nebo něco, tak oslovujete se soudruzy? Ježiš, pořád? většinou spíš ne, aspoň v tom nejbližším okolí. Říkáme si křesními jmény, protože se samozřejmě za ty léta známe velice dobře. A... ahoj, čau, Normálně. Čau, jsou druhý. No. <laughs> Pane Dolejši, já mám na vás otázku. Ano, jsem i na Twitteru, vlastně to mě zajímá, a jsem rád, že se na ní můžu zrovna vás zeptat. A, a ta otázka je velice jednoduchá. Proč jste ve straně, která je spojena s režimem, který byl podle zákona zločinný a zavrženíhodný? Hmm. Když udělám takový stručný, ale opravdu stručný exkurs, tak já jsem do komunistické strany vstupal v roce 89. Což byl takový zvláštní rok. Halo. A vstupoval jsem tedy, ještě, ještě, před, ještě, před, ještě před bez toho M do toho KSČ, ještě před což byla ta státostrana, jak se dneska říká. A vstupoval jsem proto, že za nejen srdce mám nalevo, ale i myšlením jsem levicový člověk. A také byla v té době šance, že z toho monolitu autoritářského, z té státostrany, bude strana pro lidi tak ta šance byla, protože tehdy zuřila pěrestrojka nebo přestavba, Němci říkají strašným slovem umgestaltung, zkrátka věci se měnily a v té době samozřejmě se vytvářely i různé progresivní proudy a platformy v KSČ a já jsem k něm patřil, kolega Ronsdorf a další se prostě podíleli na přípravě komunistické strany na nové časy, a myslím si, že tím, že vznikla KSČM, která se výrazně liší od té státostrany, strany, tak si myslím, že tím má očekávání byla v některých ohledech naplňována. No, a vám nevadí, že vlastně strana KSČM je evolucí strany z Novozbaku, která podle zákona je zločinecká. Jako, no. Rozumím tomu, co říkáte, ale ten fakt té zločinosti je tam pořád. Ta psychologická zátěž samozřejmě logická a když se někdo rozhodl, že tu stranu s tím názvem navíc neopustí, tak musel přijmout i to, že s tou psychologickou zátěží bude bojovat. Že to zkrátka bude muset lidem vysvětlovat. Což tak činím posledních 30 let. Já jim vysvětluji zkrátka, že KSČ je strana, která se transformala, transformovala, tedy přeměnila. A ta přeměna spočívá v tom, že máme jiný program, v podstatných rysech jiný program. Za současný program KSČ by se dřív vyhazovalo z KSČ. Že je legitimizovaná v pluralitním systému, pod sama podporuje a je předmětem politické soutěže, pluralitní svobodné politické soutěže. Zhruba čtvrtina lidí už jsou noví, to znamená, že vstupovali už do KSČM v nových poměrech a nehlásí se k té minulosti, stručně řečeno stalinistické, takže Uh, tohle všechno já lidem vysvětluji. Myslím si, že kdo chce, tak to vnímá. Samozřejmě vypořádat se s tím může různě, ale prostě je to fakt. Tohle to, co říkám, je fakt jsme transformovaná strana a že v našich řadách jsou jedinci, kteří trochu více uvízli v té minulosti, no to je také fakt, ale podstatné je, že jako celek jsme roz, ta rozhodnutí, že jsme jiná strana, že jsme strana s pluralitním demokratickým programem a že i ten socialismus chceme jiný, tak to většina přijala právě tím, že hlasovala pro ta usnesení a pro ty programy. Co myslíte tou psychologickou zátěží, o které mluvíte? No, protože část veřejnosti, když se řekne komunista, tak si, se jim tam objeví zkratka bolševik, stalinista, ten, kdo nám tady pil krev před rokem 89. A to se jim nemůžete divit. No, hm. e, asi nemůžu se divit, zejména těm, kteří v tom minulém režimu dostávali neoprávněně do těla. E, možná, že se trochu ani nedivím těm, kteří o tom minulém režimu ani moc neví. E, trošku se e, divím takovým těm e, moralistům, kteří e, dneska e, si zjednoduší život tím, že věci líší černobíle před rokem 89 bylo vše špatné, vše totalitní, samý zmar, uchvátí tě, zahyneš, ale takhle to přece nefungovalo. Ano, byl to omezený co do politických svobod, systém autoritářský, ano, ekonomika přestávala fungovat, protože byla byrokraticky řízená, ale také lidi měli své jistoty, žili v běžné občanské životy, Uh, neměli mnoho z těch starostí, které mají dneska, protože to existenční ohrození, bezprostředně existenční ohrození tehdy skoro neexistovalo. Takže uh, není to černobílé. A, Myslím, a... Si to záleží, jak kdo taky, že? No samozřejmě, ale teď se klidně bavme statistickou většině. Většina lidí neměla existenční ohrožení. To je v podstatě pravda. A uh, ta změna vůči dnešní situaci je taková, že zhruba 10 populace si velmi pomohlo, máme dneska ty korunové i dolarové milionáře. Zhruba 10% spadla, ale opravdu hodně dolů. To jsou takový ty, co jim hrozí, že skončí na ulici. To je skutečně ti, kteří jsou jenom definičně, ale i prakticky na no ten zbytek se v tom nějak pohybuje. a musím říct, že třeba dneska už i střední, nižší, nižší střední vrstvy chápou, že ty sociální jistoty nejsou dostatečné a že něco dělat i se systémem, společenským, společenským systémem, a nejenom tu či onde rozdat nějakou tu odmožničku či zorganizovat charitu. Nečekal jsem vlastně, že takhle brzo se dostaneme k tomu, že budeme uh, říkat, jaké pozitivní věci ten režim před 89. měl. A jenom teda, já bych k tomu dodal, když mluvíte o té tržní síle, tak pokud se spočítá, kolik si toho člověk mohl koupit za komunismu, versus pokud spočítáme, kolik si toho může koupit dnes, tak uh, pokud vynecháme energie, hmm. což je jasný, protože předtím byli státní, dneska jsou komerční, tak. Uh, si člověk může, i průměrný člověk, si může koupit násobně víc zboží, než si mohl koupit v 89. Co se týče kupní ceny třeba. Tak bylo by smutné, aby za 30 let průměrná životní úroveň byla stejná jako v 80. či 70. letech. Ten průměr samozřejmě jde nahoru. Vy říkáte, že musíte vysvětlovat vlastně, že KSČM je jiná strana než KSČ. Jestli ono k tomu vysvětlování trošičku, nebo jestli vám neškodí trošičku vyjádření některých vašich členů, konkrétně třeba paní Marta Semelová, která teda, aby jsme si to připomněli, tak řekla například o Miladě Horákové, že dost pochybuje o tom, že to bylo vynucené přiznání. O ruské invazi řekla, že by to nenazvala okupací, ale internacionální pomocí o obětech komunismu řekla, že když, cituju, když sleduji, kdo všechno byl takzvanou obětí komunistického režimu, tak je to pomalu víc lidí, než kolik má tato země obyvatel, ta čísla jsou nadsazená atd. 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 a tak dále a tak dále. takže ta otázka vlastně zní, a, jestli vám nevadí, že jste ve straně, ve které jsou i lidé, jako je třeba Marta Simelová, která kandiduje teďka hmm. ve volbách v Praze na prvním místě kandidátky. Já už to nebudu opakovat, ale faktem je, připomenu jen ten fakt, že KSČM ve své identitě má tu distanci od zneužívání moci minulým režimem. No. Mohu to různě převyprávět, včetně vztahu k justičním vraždám a tak dále. A má a tak dále. Ale ta, nejnázor, distance, ta distance platí a je součást naší identity. A samozřejmě, jsem také jsem to přiznal, existují lidé, kteří internalizovat tuto naši pozici mají problém. A já osobně se domnívám, že pokud je to člověk, který má šanci své názory říkat na veřejnosti a říká je, tak se, je to způsob, jakým se střílíme sami do nohy. Že to prostě nám to škodí. Ale e, pokud tyto věci chceme řešit politicky, no tak to musíme mu vyřešit vnitrostranická diskuze, diskuze s veřejností, konec konců i volby. Ale e, nebyl bych rád, aby jsme se vraceli do dob, když se za... Blbý názor, špatný názor, minimálně vyhazovalo z práce a ze strany. Tyhle doby, doufám, už jsou definitivně minulosti. No, nemusíme se bavit o vyhazování, ono je to, to přesně naopak ve vaší straně. To znamená, že paní Semelová je na prvním místě kandidátky i přes všechno. Je to je pravda, místě. to ta ta je pravda. Ta reakce je přesně opačná než vyhazování. To je pravda, to jako. je pravda, mohl bych říct, ale na druhou stranu nedělá učitelku. Takže, jako v podstatě, kdo má určité názory, tak to ve společnosti máš vždycky těžké. Jde o ten způsob. O ten způsob. A já jsem v podstatě rád, že ve společnosti už není možné pro názor lidi likvidovat. Kdo má nepříjemné názory, tak samozřejmě to mají v životě vždycky těžké, to bude platit asi vždycky. A v, uvnitř strany že to řešíme diskuzemi. Ono samozřejmě, kdyby šlo o výjimečné jednotlivce, tak samozřejmě ta debata vypadá také jinak, ale já přiznávám, že těch lidí, i když jich není mnoho, tak samozřejmě mají určitý ve straně vliv a právě proto ta diskuze s nima musí být vedena v poklidu, opřená o argumenty i po, o politickou zkušenost. Já si třeba myslím, že když tyhle názory budou opakovaně uh, odhalovány jako nefunkční, které straně komplikují život který nám prostě brání oslovovat lidi, no, tak je na nás, aby jsme se z tohoto poučení jak si vyvodili další kroky. A já si myslím, že nastupující generace mladých levičáků, pokud bude pracovat s KSČM nebo dokonce k nám bude chtít vstupovat, tak ta už to vyřeší možná definitivně, Proto já tohle všechno vnímám jako dozvuky starých časů, jako svým způsobem, jakousi formu nostalgie, jakási dokonce u některých lidí bych možná mohl mluvit o zombifikaci strany, ale prostě minulost patří minulosti, tuhle kouli na noze nesmíme velest do nekonečna a bez ní, bez této koule se nám bude daleko lépe pracovat. No, vy kandidujete také v Praze na, na kolikátém místě? Na devátém místě. Paní, paní Simlová na prvním místě. Vlastně. Uh... Mně z toho napadá, jestli se neuvažoval někdy nad tím, že byste šel do jiné strany. Když jako to, co říkáte, tak vlastně říkáte, že to, co se děje u komunistů, takže nějaká minulost, nemluvíte o tom pozitivně, mm. tak vás, že byste šel třeba do sociální demokracie, kde ten program je podobný. Já teď řeknu něco, co možná bude vypadat paradoxně, ale já jsem si nikdy v životě nemyslel, že budu politikem. Přesto jsem v té politice více jak čtvrtstoletí. Pro mě to není alfa omega mého života, abych byl politickým profesionálem a abych volil strany, stranické průkazy, stranické dresy podle toho, kde to je zrovna jednodušší a snažší. Takže tím, že jsem se v těch 90. letech nějakým způsobem rozhod, tak jsem se usiloval vždy o to, aby tady byl nějaký, klidně i radikální, já se toho slova nebojím, radikální, ale hlavně důsledně levicový subjekt, z části myslím, že se mi to dařilo, to je prostě ten produkt té transformace KSCM. Pokud by KSČM odešla od svého transformačního kurzu, no tak samozřejmě za prvé by si mě asi nevybírala do funkcí a do zastupitelských orgánů. Za druhé si myslím, že by taková strana stejně asi brzy odcházela. A tím pádem by se to vyřešilo Řešilo samo. Takže já prostě, jak se říká, naděje umírá poslední. Já si myslím, že ta důsledná levice má šanci. Samozřejmě česká levice je teď v těžké době v svým způsobem bojuje o přežití a nejenom ne u nás, viděli jsme volby v sousedních zemích. V Polsku se musela levice rodit úplně znovu, v Německu Die jen tak, tak teď prolezla do Bundestagu a tak dále a tak dále. Takže levice to máte těžké a já si myslím, že rozhádaná levice, kde všichni utíkají a myslí si, že jenom oni mají tu pravdu, že by to bylo špatné. Teď je třeba hledat, co levice spojuje, já si myslím, že je to v podstatě vztah k nějakým sociálně-ekonomickým hodnotám. Levice by měla mít odvahu řešit solidaritu systému pokud pokud taková levice bude fungovat, bude mít budoucnost. Abychom ještě uzavřeli tady tohle téma jako komplexně a řekli vlastně jednoznačně pro spoustu diváků a vaše stanovisko. Byl dotaz, který se opakoval, ho přečtu tak, jak je. Hmm. Jaký máte názor na předchozí působení svých kolegů myšlenom před rokem 89? Jednoduchá otázka. No jednoduchá otázka, ale nevím, které přesně kolegy myslíte, protože v té straně, jak jsem říkal, bylo milion lidí. A nemyslím si, že milion lidí byli e, nějací zločinci. E, samozřejmě, že vedoucí funkcionáři té strany měli svou odpovědnost, že ten režim fungoval tak, jak fungoval. Čili v podstatě, pokud KSČM se distancovala od zneužívání moci, tak to současně znamená kritický názor na to, jak odpovědní funkcionáři té někdejší strany to vedli bavíme se o politické rovině, možná o etické rovině, nikoli v právní. To je věc záležitost, to je, to je záležitost celá jiná. Uh, takže je třeba také připomenout, že řada funkcionářů byla, funkcionářů byla vyloučena ze strany na mimořádném sezdu v prosince 1989, že celá řada funkcionářů odcházela v následujících obdobích, nebo byla odejta. Živá polemika byla s určitým křídlem ve straně, která byla napojeno na bývalého tajemníka Miroslava Štěpána, který si pak založili svou stranu, která jim připadala jako dostatečně věrná těm původním ideálům státní ideologie a tak dále. je to jakýsi Takovýhle proces, kde celá řada jednotlivců odešla nejen do sociální demokracie, ale ještě dál. Já pamatuju některé lidi, kteří byli v pravicových stranách a vím, že měli stranickou knížku. Takže eh, nemohu říct, že protože někdo měl legitimaci ve straně, takže byl takový nebo makový. Jo, to je nesmysl. Každý máme nějakou odpovědnost a eh, ti lidé prostě z velké části tam byli lidi, kteří to mysleli levicově obecně a dovídali se některé věci nebo jim docházely některé věci až později. Já ve vlastní rodině jsem měl ty případy, kdy prostě oni věřili, že je třeba prostě ten, tu, tu, sociálně spravedlivou společnost budovat a pak byli dost znechucený tím, co se, co se dovídali, byť samozřejmě všechno, každou novinovou informaci nebrali vážně, ale bylo jim to vystaveno jako otevřeně, což v minulém režimu se člověk dostával k některým informacím pokoutně, po antikvariátech, nebo si prostě o tom povídali někde lidé běžek bokem, aby to na ně neprasklo, protože samozřejmě pak nějaký bonzák by mohl říct, že to nemyslí dobře, se jsou druhy nahoře. Jo? E, takže e, to taky mezi lidma bylo. A pár těch, co to měli, to připomínám, že to měli jak pracovní knížku. To znamená, chceš dělat kariéru, no, tak to do strany. Já dokážu pochopit spoustu lidí, kteří třeba věřili té myšlence ještě před okupací, ale jako během normalizace tak hmm. nevím, kolik jako lidí tam bylo kvůli to máte, přesvědčení. To máte že? z části pravdu. V podstatě strana přicházela v několika vlnách o své členy a ne vždycky to byly členové špatní. To byli mnohdy velice přemýšliví lidé. Jednak to bylo v dobách procesu. Kdy prostě ne, každý, ne každý, to, každý to zkousnul a někdy si i ta strana si ty lidi likvidovala sama. Teď konec konců na popravištích skončili i členové strany. Uh, pak to bylo Což samozřejmě. V, tota, v totalitě bývá. Jako... No, ano, jistě, to není, že revoluce požírá své děti, ale že uh, konkrétní politická strana likviduje likviduje oponenty a někdo doby mohl do budoucna být konkurentem. No pak po roce 68 odešlo spousta lidí. Pravdou je, že ale zůstali mnozí z nich nalevo. Já si pamatuju debaty s koncem 80. let a pak v 90. letech s tzv. obrodáři, což byli reformní komunisté. A v podstatě, když jsme formulovali program strany KSČM, tak jsme se s mnohými velmi rozuměli. Akorát jenom někteří se vrátili do KSČM, Většinou už ta nedůvěra byla a v podstatě oni se spíš pohybovali v tom politickém spektru obecně vlevo nebo vytvářeli určitý specifický proud sociální demokracii. Ale i ti to lidé byli. Takže máte pravdu, spousta, spousta členů takhle odešla, byla to škoda. Ale to neznamená, že ti, kteří vstupovali v normalizace, opět lze paušálně během normalizace, opět lze paušálně hodit do jednoho koše. Konec konců mluvím o sobě, protože pokud jsem dostal stranický průkaz v roce 89, tak vlastně jsem taky vstupoval v době normalizace. A vidíte, že prostě tam byli členové různí a mnozí měli názory jako já, dokonce někde, někteří ještě radikálněji reformní než já. Um, ale stále vlastně jsme na to neodpověděli. Na tu otázku já zkusím. Kouká teďka na nás spousta lidí, kteří mají třeba spoustu věcí, neví o komunistech, a vlastně je zajímá jenom jednoduše, uh, jestli vaše znamenko jako hodnocení toho, co bylo před 89., je, je jako plus nebo minus. Hmm. A mě to teda zajímá taky. No jasně, já jenom teď přemýšlím, jestli. Um, to lze vzít jako na vysvědčení od nedostatečné, od výborné a kvalitebné po nedostatečnou, anebo dokonce ještě brutálněji to zjednodušit plus nebo minus. Tak pojďme to dát jako ve škole. Ne, no ne, tak já osobně uh, si myslím, že nevstoupíš dvakrát do té řeky, že nemůžeme změnit minulost. Prošli jsme tou etapou asi proto, že jsme ji prošli museli, protože zkrátka některé věci byly na počátku 20. století nastartovány tou velkou bolševickou, nebo ruskou, říjnovou a tak dále revolucí. To zásadně ovlivnilo v dobrém i ve to 20. století a vlastně prostě chtít to nějak jako přepisovat ex post dost dobře nejde. Pravdou je, že to byla otevření se velké naděje. Ta velká naděje, a teď je samozřejmě otázka, kdy ta naděje se začala vytrácet. V Rusku by k té krizi došlo daleko dříve, by nedošlo k druhé světové válce. Druhá světová válce nesmírným způsobem stmelila ruský národ, či národy, které žili na území Sovětského svazu. A ta krize na tomto území se významně posunula, protože všichni prostě cítili, že se museli vypořádat s tou hrozbou a hledat nějaký lepší socialismus, to skutečně se velmi posunulo. Dokonce pamatuji, že v jedné knize od Zdenka Mináře jsem se dočetl, že ten kolaps, který přišel s odhalením takzvaného kultu osobnosti Stalinova, Uh, takže byl de facto odložen o deset let právě díky tomu, že Sovětský svaz prošel uh, velkou vlasteneckou válkou, samozřejmě jako vítěz. No, uh, takže uh, po roce 48 u nás, tedy v těchto končinách, jako je třeba Československo a další země, opět to bylo poznamenáno tím, že lidé chtěli po druhé světové válce úplně jinou společnost. Uh, na straně komunistů ze začátku stály i pro socialistické síly, řekněme, jiné, to znamená národní socialisté a sociální demokraté. A myslím si, že hodně vystřízlivěli rychle, když jsme teda vysplouchli tím, že jsme zvyakčnili Národní frontu a strana si vzala monopol a pak se začaly vršit chyba na chybu. Nebyli, nebyli jsme schopni zreformovat ekonomiku, Každý doměl jiný názor, tak skončil teda v rámci toho mocenského monopolu, který byl bedlivě střežen represivními složkami. Takže tam se kumulovaly ty chyby a byla otázka, jestli ta společnost byla či nebyla reformovatelná. Pražské jaro byla velká naděje, ale na území malého Československa. Upřímně řečeno, pokud se měl reformovat celý sovětský blok, tak to muselo být reformou toho pilíře. A tedy to v podstatě byla ta mocenská hegemon, ten mocenský hegemon, což byl Kreml. A, a 60, 68. berete jako pomoc, anebo jako okupaci? V podstatě jako okupaci, ale když se podíváte do našich stanovisek, tak jako si nějak extra nevy, nevymykám, protože tam je zkonstatováno, že to bylo porušení mezinárodního práva a že toto intervence zásadním způsobem poškodila renomé komunistů i socialismu. To najdete ve oficiálních stanoviskách KSČM. Takže to znamenko nebo ta známka, jste teďka popsal, jak, jaký byl ten historický kontext. To, já právě nechci celé historické období hodit do koše tím, že řeknu mínus. Prostě ty negativní rysy se kumulovaly až do fáze, kdy to prostě už bylo nereformovatelné a kdy to v podstatě spadlo logicky. logicky. A na druhou stranu to bylo období, které lidem dalo naději, a dalo spoustu soci, sociálních sociálních jistot, včetně takzvané společenské spotřeby, to znamená zadarmo školství, zadarmo zdravotnictví. A můžeme dneska polemizovat nad jeho kvalitou, ale prostě pro ty lidi to byl obrovský přínos. A do dneška v podstatě, když se prodlužuje věk lidí, Dneska ti lidé, kteří se narodili v 30. 40. letech, tak jsou poměrně zdravá populace a jsou nositelem toho statistického prodlužování věku. A člověk si musí položit otázku, jestli to nebylo proto, že v podstatě to poválečné období znamenalo i dostupnější péči o zdraví a větší sociální pohodlí. Nazveme to tedy sociálním pohodlím, což není až tak jaksi velebivé, ale myslím si, že prostě pro ty lidi to důležité bylo. Takže já z toho jako úplně nemám jasno. A, protože vy vlastně pořád jste v, v pozici toho, že říkáte: Jasně, staly se chyby, mm -hmm. ale ne všechno bylo špatně. Jo. Na druhou stranu, prostě některé z, z těch chyb, a každý si to může prostě najít, a, 248 opravených osob, 8000 lidí ve vězení, 200 tisíc, to si, si, si nerozumí Všechny vězny, ty, ty zjevné, ty chyby, relevantní, fauly a jako pověsit. O, ženskou zakrk, jenom proto, že měla jiný názor, tak to proto faul je snad příliš jemný slovo. A těch faulů byla celá řada. Takže odsoudit tyto fauly je přece samozřejmé. To je samozřejmé. Ale jako hodit stejné znamínko jako pro tuto věc na celou historickou epochu nebo etapu, to dost dobře nejde, protože jak jsem už také dneska řekl, ten život a dějiny nikdy nejsou černobílé a vydali se určitým směrem z určitých důvodů. Že jsme ty, že, že ty důvody, ty příčiny byly zneužity k něčemu jinému, že si někdo tu moc urval, že vlastně došlo k naprosté deviaci humanistických ideálů a řekněme si, že ta sociální spravedlnost a první utopisté, socialisté, utopisté a tak dále, když snili o krásnějším světě, o slunečním státu a tak dále a tak dále. A že to dostalo teda na zadek tím, že to bylo zdeformováno tímhletým způsobem, to je pravda. Ale já bych prostě nerad s dítě a nerad bych, aby se o historii, která je vždycky takto eh, jaksi plastičtější, aby se jí vystavoval jenom bílé nebo černé znamenka. Um. Není to vlastně i trošičku důkaz toho, že uh, socialismus v té podobě, jak jsme si mysleli, já teda ne, ale vy, jak jste si mysleli, že může fungovat, tak uh, chtě nechtě vždycky skončí u nějaké formy totality. Že jako už ta původní myšlenka toho socialismu řízeného centrálně státem na území nějakého většího celku, třeba země, tak je prostě špatná už od začátku. No, tak asi debata je o tom, co všechno může být a nemůže být socialismus. Ten, ten model, který jsme tady měli, řekněme zjednodušeně sovětský model, tak ten um, selhal a tím selháním vlastně obnažil, že měl zásadní systémovou vadu. To nepochybně. Ale, Ale o, socialismu, o socialismu uvažovali i mnozí jiní. Existuje jakou, pojem, pardon, jakou měla chybu? No Například v tom, že byl ekonomicky neefektivní a že byl politicky autoritářský až brutální. To si myslím, že pro společnost, která měla být sociálně spravedlivá a osvobozující každého jednotlivce, tak přesně nějak to je v Marxovi. Takže to je dost velká vada. Takže se nedivím, že ztrácel důvěru lidí a že nakonec dojel jak na svou ekonomickou neefektivnost, tak i tu politickou neschopnost pracovat pro lidi. Takže to ano, ale připomínám, že byly tady koncepty takzvaného demokratického socialismu. A já si osobně myslím, že socialismus, který není demokratický, není socialismem. Uh, jsou tady úvahy o ekologickém socialismu. Mohou prostě, můžeme se bavit prostě o té společnosti sociálně spravedlivé, která má alternativní systémovou povahu. Že tam prostě je větší váha společenského vlastnictví, že tam je nějaká redistribuce bohatství, uh, že je tam větší váha participace lidí na řízení společnosti, komunit a tak dále a tak dále, to všechno přece je možné. A může to mít uh, tu systémovou kvalitu a proč bychom se toho předem zříkali? Konec konců dějiny fakt nekončí a kdyby si někdo představoval, že kapitalismus je to, co jsme tady zažívali před 150 lety, když si přečtete o tom, jak se měli dělníci v době Marxa a Engelse, tak to byl horor. To byl horor a uh, myslím, že takový, takovou společnosti by nikdo nechtěl žít. Ale věci se vyvíjí, takže se vyvíjí nepochybně jak ta idea socialismu, tak věřím, že se může vyvíjet i ta praxe. Podstatné je, že jste, v té, v praxi se chceme, opravdu chceme uh, zbavit, uh, zbavit uh, těch politických represí a té uh, ekonomické neefektivnosti. To je, myslím, to nejdůležitější. Existuje na zemi nějaký, někde socialismus, který je ten, který podle vás funguje? Hmm. Jako Čína, Severní Korea? Hey, já často tuto, tenhle, tenhle dotaz dostávám a říkám si, jak můžeme chtít něco jiného, než je, když chceme důkaz, že už to je. <laughs> to to jako dost dobře nejde. Jo? Jako, já nejsem utopista ve smyslu malovat si růžové zítřky, ale existují i utopie promyšlené, protože utopos z řečtiny znamená místo, které není, nebo věc, která není, čili může být. Čili můžeme, můžeme měnit svět. Historie neskončila tím, co teď prožíváme, čili společenské alternativy, ano. A to, že jak si sovětský model zcela zkrachoval, v Číně nevíme, jak se věci vyvinou, protože tam ten model je specifický velmi v tom, že tam je zachováno teda vedoucí úloha komunistické strany Číny, no to na jedné straně. A na druhé straně pokud chápeme e, tu perspektivu čínskou jako možná sociil, nějakou, nějaký socialismus, tak je zajímavé, že tam do té kárky toho jejich socialismu zapřáhli teda na tvrdokapitalismus. Jo. Takže to je zajímavé. Myslím, Severní Korea snad ani nestojí za zmínku té ráda, že, že je ráda, ta přežívá v nějakém prostě divo, div, div, divné křeči. E, Kuba, ta se také od dob Fidela velmi mění. Takže prostě vnímejme to jako historii, vnímejme to jako určité typy zkušeností. Myslím si, že v Evropě bychom měli čer. Především z té evropské zkušenosti, a tam si myslím, že zkušenost demokratického socialismu, eurokomunistů, poučení z toho, proč ten systém selhal v roce 89 je pro nás strašně důležitá. Ale je tady i Latinská Amerika a tak dále, čili svět fakt není tak jednoduchý, aby jsme se neměli jednak z čeho učit, a jinak, aby jsme si nemysleli, že ho nelze v nějakých podstatných rysech měnit. Konec konců, každý mladý člověk sní o tom, že předělá svět a časem zjistí, že je to těžké. Ale vedl by asi dost nešťastný život, kdyby rezignoval úplně na všechny své sny a ideály. No, v tom vám rozumím na druhou stranu. Uh, jako máme tady několik, z, té, pod, z mého pohledu jste takový jako velký optimista, protože máme několikrát ověřeno uh, na různých příkladech, že něco nefungovalo, ale vy vlastně pořád optimisticky věříte v to, že to fungovat za nějakých podmínek. Ne, to bych nemůže. nebyl optimista, ale blbec, kdybych chtěl to samý, co se lhalo. A já si myslím, že aspoň doufám, možná no, trošku pišně, že úplně blbec nejsem. Takže je jasné, že to, pokud se snažíme o e, nějakou novou socialistickou perspektivu, tak bychom měli vycházet z té historické zkušenosti. Něco se podělalo, tak to neopakujme. A tu perspektivu pro 21. století, nemusíme hned na tisíc let dopředu, tak stavme na tom, že se zásadně proměňují výrobní síly, procházíme informac, informační společnosti, vzdělanostní revoluce a tak dále a tak dále. A že zkrátka ten svět, který bude budovat ta přicházející generace, bude hodně jiný. Ale jiný ještě neznamená spravedlivý Já si myslím, že ta dimenze spravedlnosti stojí za ten zápas. Pojďme se podívat teda na některé věci, které máte v programu, a například ten jeden bod mě zaujal, uh -huh. protože zní obnova všestranných vztahů s Ruskem a Čínou. Co znamená hmm. ta obnova? Tam ti jsou čerti a tam jsou ty hodní. To je geopolitika. Od roku 2000, kdy moc v Rusku převzal Putin, tak bylo zavražděno víc než 130 tamních novinářů. A rozhodně bych to ne, nezužoval jenom na Rusko. Dokonce uh, má problém i samotné Spojené státy. To není úplně zdravá země, že tam ty problémy také mají. Miloš Zeman nebo Václav Havel? Její nanáčku. Ale Jirko, ty jo, jo, co ten Havel? Já jsem nebyl jeho fanda, přijal politickou odpovědnost tak v mnoha ohledech ji nedostal. Mohl by se pan Dolejš vyjádřit k frontám na banány? Nebyly mandarinky, co, dokonce občas nebyl i hajzl papír. Kapitalismu je všechno, ale musíte na to mít peníze. V roce 2010 vás natočila Mladá fronta, kde snad údajně jste měl vzít nějaký úplatek na volební kampaň. <tějí významení>